Dámy a pánové, vítám vás zpět u Kenny Bridge of Spirits, u hry, kde spolu s našimi malými rotíky se snažíme celou tady tuhle zemi vyčistit od veškeré zkaženosti a neklidu, řekl bych, spirituálního neklidu v podstatě. Takže jo, nicméně vítám vás u další epizodky, velmi vám děkuji za veškerou vaši předešlou podporu, za všechny ty lajky a komentáře, ať už mi radíte nebo se jenom smějete, jak blbě to hraju, jsem za to prostě rád, takže... Jo, tady k tomu dneska bychom se měli utkat s tou Adirou, že ano, no, a pomoct jí dosáhnout toho zenu, toho míru, po kterém ona sice netouží, ale brzo toužit bude. Já ji donutím potom toužit. Nicméně, abych byl zcela upřímný, tak já tady tohle natáčím dneska podruhý, ne protože bych s ní bojoval a chcípl, ale proto, že jsem se vydal pěšky až k té věži a tam jsem fakt nevěděl, jak vlastně nějak pokračovat, jo? Byl jsem totálně zaseklej a ve skutečnosti já to pořád nevím. Já jsem to prostě vypnul, protože jsem tam zalezl do té díry, ve které my jsme byli pár epizod zpátky. A nemohl jsem se dostat ven, no prostě bylo to na hovno, už jsem to nechtěl loadovat, tak prostě... jsem si řekl, no, tak natočím to znova, to tady tohle intro. Stejně jsem se několikrát přeřekl, tak proč zatraceně ne? Na druhou stranu, měl by tam vést teleport přímo do vchodu do věže, nebo ke vchodu do věže, tak uvidíme, kam mě to dovede. Třeba mi to pomůže nějak pokročit. A no, to je přesně ono, kudy jsem se tady měl dostat? Ježíš, takhle předem jenom? Tak to by mě ani... Tak to by mě vůbec nenapadlo upřímně, já jsem to obíhal někde zadem. No dobrá, no. Ještě než se tady vydáme, já jsem tady našel pár rotů upřímně, takže možná... Já vím, že to prodlužuju, já se fakt kurva omlouvám, ale... Tady jsou dva roti, které já prostě chci. Já prostě chci roty, omlouvám se, ale roti jsou něco, co mě prostě nedá spát. Prostě potřebuji roty ke své radosti, takže... Pár jich prostě teď získáme. Tak, tady vyskoč, kurva fix, já to posral. Mě pojeb, vole, rychle pryč. Možná to stihnu, ještě nevím. Ono to trvá docela dlouho tady tohle, takže... Zkusím tady přeskočit. Pojď. Kurva, jsem posral. Tak jo, dáme si to znovu, omlouvám se, že tady tak blbnu tady s tímhle vším. Hoď to tam, tak, tady tohle rozstřel, tady na kytku, jdeme. Tak, tady musím přeskočit, jeden skok, druhý skok, pohoda. Dělej, rozhoď to, tak, a tady musím dovnitř, a tady je rot. Tak, tohle všechno kvůli rota. Přesně tak, naše dávka roztomilosti. No a abych samozřejmě celou dobu nemluvil jenom o tom, co se děje, tak kurva fix. Tak abych reagoval i na vaše komentáře, tak za prvý mi bylo řečeno, že prý tady všichni mrtví nejsou, že jsem se spletl. Dobře? Beru v potaz, ale zatím jsem se potkal jenom s mrtvolama, nebo spíš s dušema, tak aby to bylo, no aby to neznělo tak morbidně. Takže jo, pokud je tady někdo živej, tak předpokládám, že ho teprve... potkáme, pokud teda dotyčný nemyslel, že Kena je živá. OK? Jestli jo, tak nevím, jak to mám jako kurva komentovat. No, to je jedno. Teď už se asi pustíme do toho bossa zároveň. On je tam ještě jeden rod někde bokem, ale srát na něj, on je tak jako zahozený někde do strany. On byl v té díře, no, tak tam nelezu, že? Jdeme na tu Adiru, hele. Uvidíme, co nás tady bude čekat, no to stejně bude osina v prdeli ten boss, takže...
Tak tady bude nějaký parkour na mě dneska čekat, jo. Jako, líbí se mi, že to není jak u toho Tara, že prostě hned jenom boss fight. Líbí se mi, že musíme udělat ještě nějaký progres. Takže to není tak repetitivní, jak u některých jiných her, to je docela cool. Tak, tady vyskočíme, výtečně. Zároveň já jsem tak úplně zapomněl ještě, když už jsem mluvil o těch rotech, tak v jedné té epizodce, nebo to nebyla minulá epizoda, to byla myslím epizodka ještě předtím, tak jsem jedno toho rotíka nemohl získat a bylo to proto, že jsem si nevšiml, že tam je tady tenhle kraj, na který se jde přichytit. Já nevím, čím to je, ale prostě jakmile já zapnu natáčení videa, tak je to, jako bych prostě napůl oslepl a nevšimnu si tak jako pomalu, no já bych si nevšiml skoro ničeho občas, tak tady už máme heal, takže, no. Zkažená kovářka, bez obav slečno, já vás opravím, nevím ještě jak, já předpokládám, že na tohle hodím bombu, tak, ono se to nějak rozhodí, do toho střelím, kurva fix, dobře, takhle to asi nepůjde, hej, kolikrát toho mám střelit ještě, jak tady úplně vařím z vody, já fakt nevím, co mám do prdele dělat, takže, já prostě tady budu chvíli zkoušet a zkusím ji třeba střelit, ne, co to bylo, kurva, ji nevidím, já vidím jenom siluetu, pozor, tady, tohle přeskočit. Ježiši, kolik toho je do píče. To mě poser. Počkej, ona... No, dobrý, no. Hej, a já jsem mi nic neubral ještě. Hrovole, co po mě... Mhm, výborně. Co ta hra po mě chce, kurva? Možná, kdybych se tam... ty vole, to bude strašný pain tady toto. No, ona je nezranitelná, dokud je to... zavřený a dělá tyhle plošňáky, vole, co já s tím mám do prdele dělat? Jo a ještě... seriózně, ještě tyhle animace budu muset... no tak let's go, no. Dám svá panstvou, uvidíme se po krátkém prostřihu, až budu vědět trošičku, co mám do prdele dělat. Okej, no, tak tohle bylo docela... jako už je to docela jasný, no, ona to vždycky nakopne, on to tady udělá ty vlny. Tak, on jich to udělá hned několik. Do prdele, ty vole. Ještě jsou tady enemáci, to mě pojeb. Ne, ježiš, skákej. Tak, počkej, nejdřív enemáky malinké, vymlátit, nejdřív trash. Tak, dobrý, no, ten princip je docela easy. Problém v tom, že já tady budu chcípat asi docela dost, jo, to nevím, jestli mi povede. Princip je takový, že dokud je tohle funkční, tak boss je nezranitelný, ano. Takže já na to musím hodit bombu a musím ji trefit nejlépe. A to jsem se úplně minul. Jo, hodí na to bombu, musím ji zničit, kurva, teď z toho vyletí vlna, OK, tohle musím třikrát střelit, tak. A v tuto chvíli je ona zranitelná, takže ideálně do ní mrdnout kladivo. Jo, možná ji zkusí namlátit, no, to je tak všechno. Nevím, jestli ona, jo, ona se to bude snažit nastartovat, no. Ty vole, to mě pojeb tady z tohohle. No, už to fičí, ty jo. O, tady tohle bude hodně zajímavý. To nevím, jestli zmáknu. Ale hej, no, jako, jak se k tomu doklepem. Let's go. Dobrý, no, dva healy jsou dole. Plus tady po mně jdou tyhle prcci, tenhle je dole, tak do ní nemá význam vůbec ani střílet. Tady můžu hodit bombu, o, bacha. Dobrý, se mi utek. Úspěšně, dělej vloukni. Kurva, ta vlna, vole. Kdyby tady nebyly ty vlny aspoň, tak je to docela OK. Tak, dobrý. A já nemám, ty vole, já nemám to. O, ono to už bouchlo? Jaj. Moment.
kurva, fix, nerozbíjej to kladivo. Já se poněl, že to bude mít více fází tady. No dobrý, jo, tak... jo, jasně, házej si, však... OK, no. Ubírá mi? Jo, vypadá to tak. Je máš bombu. Dva pryč, pryč. Já nevím, co dělá vůbec. O, tam je krystal. Já vidím krystal v hrudi. Tak, jedno kladivo, rychle pryč. Tram-tadada. Potřebuji nějakou odvahu na trošičku léčení. O, bacha na to. Ten krystal možná trefím. Do prdele. Ej, já potřebuji jenom trošku odvahy. Trošku odvahy na trošičku léčení. A přece mě ta hra nenechá tady úplně vychcípat bez nějakýho healu. No tak. Co to zase je? Dobře, to zvládnu, tohle znám. Hlavně nechcípnout. Tak, pojď, pojď, pojď. Dobrý. Kde seš? To mě pojeb. To vyjde, ale já ji zkusím naklopit ještě dřív, než tohle nastartuje, nebo spíš než se to zničí, protože jak se to zničí, tak ona je v té druhé formě a to je zatracená osina v prdeli. Ale takhle, oh, kurva, tak teď jsem se vyhol, ani nevím jak. Takhle, já když naberu nějakou odvahu tady z těhle prcku, dělej, pojď, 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 vole, jak cípni. Když naberu nějakou odvahu z těhle malých sráčů, tak jsem schopný ji nabombit dřív, než ona nějakým způsobem vlastně to nastartuje. Takže pozor, teď jdeme na to. Tak, to vyšle impuls, pohodě, a já tady do toho napálím tři šípy. Tak, ty to bouchne a já jí dám jedno kladivo. Tak, kdyby ona skočila někam do hajzlu. No a teď máme druhou formu. Problém v tom, že tady už není žádný heal. Kurva, já se s tomu nevyhnu, když jsem skákal jak posranej, vole, to mě pojeb. Nic nebude. Ari, pojď k bombě. Ne. Tak. Baka, dobrý, to musím se vyhnul. Tady je plošňák, dobrý, ten je ale mnohem kratší, tak jednu bombu. Co to? Jo, to už je velký plošňák, tady je další. Hele, jedno léčení, já mám léčení, tady je jedno léčení. Pojď, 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 berte to roti. Já myslím, že to léčení vždycky zhoří. Jsem se splet. Já jsem si ho vždycky jenom vyčerpal. Ty vady by se tak nevyhýbala, ale... Tady z toho mám docela dobrý pocit. Věřím, že to možná zmáknem. Potřebuji jenom nabrat nějakou odvahu. Dobře se vyhýbat těm... No. Dobře se vyhýbat vlastně všemu, no. Tak, bacha, takže tady to přeskočíme, tohle přeskočíme a tohle přeskočíme. Co to? Kurva, fix, vole, kolik těch vln teď najednou vyjebala. Bacha. Kurva, já jsem vyskočil moc brzo. To byl penigroll, jak vyšitej. A do prdele. Tak, potřebuju další léčení, děkuji. Tak, bacha na ní a tu svini, ty vole. Nech mě tě zabít, prosím, já tě žadoním, prostě udělej to pro fanoušky, buď jako já. Dobrý, dobrý, to musím se vyhnul, tyhle parchanty dělej, potřebuji kladivo, řekl jsem. Dobrý, už skoro je, to je, zkusím naklopit. Tak, dobrý, musím se vyhnul, tam je odvaha, ale já ji nestihnu vzít. Pojď, pojď, Keno, pojď, pojď, vem tu odvahu, teď je to na jednu ránu. Ne, žež to ji úplně jebe. Jednu ta kovářka. Hej, možná to zmáknem. Dělej, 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 dělej. Ty vole. Oh, jestli tohle zmáknu. No tak, Keno, už to skoro bude. No tak, bombu. Již ona se minula, yes. Oh, bože. Ty vole. A ještě jednou střelím raději. Prosím. Já už nechci, já už mám dost. Dobrý, roti. Roti do akce.
Dobrý. Adiro, pane bože, jestli mě čeká ještě něco horšího, tak to mě pojeb. Tak nám řekni ten svůj příběh, prosím tebe. The ancient people who settled here were drawn to the mountain shrine. But they didn't fully understand its potential. Hana and I found a way to focus the scattered energy of the mountain. I thought it would last for generations. But the village heart started to fade. This was just the beginning of our problems. Something was wrong. The crops failed and poison covered the land. Hana left to search for food and supplies to save our village. I watched her go that morning knowing I would never leave our home without her. Weeks turned to months, and she did not return. We tried everything to help restore balance, but nothing worked. I knew our home was lost, but I couldn't leave Hana behind. I had to help her find her way back. So, I started to build. Leaving would make me forget her. The life we shared would slip away. That fear blinded me,
and I tore apart everything we created. I've lost someone too, and the thought of forgetting them scares me. But I've met Hana, and I know your love is strong. Even after all these years, what you built together is still a part of the land. Your bond will never be broken. No, a lesbický pár je zase spolu. Úžasný. Máme tady rovnou meditaci, tak se do toho pustíme, ať máme trošku více životu a enemákům trvalo trošku déle, než nám rozdupou prdel a konečně nás zabijou. Tak to by bylo. To je docela rychlý ve skutečnosti a omlouvám se, že teda u toho nemlčím, i přesto, že to je meditace. Ale jak by řekl troll, time is of the essence, neboli no, musíme prostě spěchat. Kam? No. Ve skutečnosti my bychom se měli vrátit jo, tady do vesnice, abychom vzdali poctu Adyře. Zároveň, pokud jste si náhodou nevšimli, já myslím, že jste si všimli, tak Adyru zajebalo to stejný co Tara a to byl prostě ten výbuch v té svatyni, nebo v té hoře. Tak, což je vlastně ta svatyně, že ano. Jo, tady je ten teleport, takže jo, vydáme se do vesnice a uvidíme teda, co dál. Tak, kam to vezmeme? Jo, taky ta duchovní pošta, na to bychom se taky měli podívat. Ale nejdříve centrum vesnice. Tak, a jinak, já nevím proč, ale já prostě v životě nezačnu používat ten štít. Prostě, ne. Teď kam to vezmem nejdříve? Abych to vzal k té duchovní poště. Protože mi přijde, že to můžeme udělat hned a... U toho, u těch masek, tak asi zase prostě, no co na to říct, no prostě tam zase bude asi nějaká ta krátká animace. Takže ať se trošičku projdem, nebo spíš v mém případě proskáčem. To tady je další duchovní pošta. Všude samé schránky a já jsem zatím našel jenom dva pytle, co na to říct. Já to musím obejít. No dobrá, no. S tím se asi nedá nic dělat, prostě to obejdem jako civilizovaná osoba. Aha. Teď jsem úplně zrazen. Tady mají být mosty a není tady jediný. Nebo... Já stejně musím do té... No, tady je kytka, to je pěkný. Já stejně musím do té svatyně masek. Já, no. Ještě můžu tam dolů, tam je truhla. Ale já tak nějak tuším. A víte co? Já to zkusím. No, dobrý, pohodička. Já jsem si tak jako říkal, že mě to možná zabije, ale očividně máme štěstí, takže... Tady vybereme truhličku, tak nějaký ten krystal, Tady vidím něco fialového, to bude rod, že ano, schovaný pod šutrem. Možná enemák k tomu, ne. Máme jenom rota. Enemák gratis dneska není, ku podivu. No, vítej v partě, kámo, 49 už nás je. Teda vás je, ne nás, já nejsem rot. Tak, nazdar dědo. Mám další masku. Hana and Adira shared something special. It lifts my heart to know they are together again. Adira knew she was powerless to stop the poison, but she never gave up hope that Hana would find her way home. Zaju, I saw something in Adira's memories. Some kind of creature. It seemed to be connected to the troubles in the village. Was there no way to drive it out? You were not the first to ask me these questions. Our leader, Toshi, struggled to accept the will of nature. Toshi loved this place,
and it broke him to see it wither away. The leader of your village. I've seen this spirit on my journey. He's at the heart of the corruption that blocks the path to the mountain shrine. He will not move on quietly. Make sure you are prepared before confronting this final spirit. Look for Toshi in the village leader hall, along the path to the mountain shrine. Ah, tak to bude final boss, no. Tak vypadá to, že už jsme určitě za polovinou hry. Teda troufám si říct, že jsme za polovinou hry. Zároveň tady je furt ta plošina, která zatím nic nedělá z nějakého důvodu. Oh kurva, to je tak velká maska, to je myslím právě ta Toshiho, co? Počkej, na to se podíváme. Duchové, tak, Adira hotová. Toshi, jo, to vypadá, že to je ta jeho maska. No, minimálně je to podobná maska, pokud ne stejná teda. Tak, tady další kámen, ale já, bariéra duchů, pomozte Toshimu. Já chci ale tu duchovní poštu splnit nejdříve. Kudy já se tam dostanu, tyjo? Tady je ten most. Já tady po schodech určitě. Tak, pojďme. Jo, dobrý, jsme na správné cestě, šéfe, bez obav. Nějak tady jsou nějaký kameny. Přemýšlím, jo, my je musíme využít hned teď. Jo, tak už chápu, na co jsou dobrý. Tak, tady tohle otočíme a máme krásný schody. Výtečně, tohle bylo jednodušší než drtivá většina předtím. Jaj, tady je to zase zahlcený animáky. No, aspoň máme něco normálního trošku proti sobě a ne nějakou nasranou Adiru. No teda zkaženou Adiru a panebože, sebevrahové. Dobrý. A ještě tam je, tady nějaký sráč, tady máš bombu, kámo. O, kurva, já jsem ho aktivoval moc pozdě. Tak, tady máš další bombu, tak, bacha na tohohle hajzla. Tam ten basi bouchne teď. Ja, oba dva to trefilo, krása. Jen tak dál. Dobrý, co tady máme dál? No jo. Jedno házeče, který to hází prostě do země, vybabráci, jebnutí. Tak, o, pan výhonek. Tak to ne, kámo, vydrž. Tak, jedno kladivo na tebe, jedny roty na tebe. Výhonku jebnutej, tak, trefíme krystal. Ne. Ale, bych mohl trefit, ja. Trefit šíp rotů. Já jsem neukázal ještě tu bombu rotu, kurde, ono to vypadá nějak takhle. Tady to hodím, tak. Bacha, já se raději vzdálím. Tak, jak tam poletují všichni ještě s tím hrncem na hlavě, lol. No, škoda, že jsem to nepoužil, ale možná se k tomu dostanem. Tak, vemte tu slzu. Je to slza, že ano? Jo, v klídečku, tak vemte slzu. A plácněte to tam, kam to patří, jako vždy. Tady někde by měla být pořád ta pošta, já jsem se teď tady začal zaobírat něčím jiným. Tak, slza nám tady vyrostla, výtečně. Tady by měla být ta pošta, jinak. Abych tady, jo, ne, zamořená. Počkej, je to pošta? Ne, to možná není ono ještě. Jo, ne, tady, Tak, doručíme teda poštu. Tak, a je to relativně vyčištěno, až na ten humus, co tady všude teče, ty vole. Dobře, ale... Teď otázkou, chci s tím něco dělat, nebo to chci nechat být? Ukáž, co tady, možná tady něco zajímavého. Možná třeba nějakýho rota najdem. Já ti nevím. Ty vole, kam já to až jdu zase. Prostě, ne že já bych šel po té hlavní dějové lince, ne. Riko zase musí jít tady. Kam jsem to zase vlezl? Ukáž. Se přitáhnu. Kapa. Ne, do prdele, to mě... Ještě s mouchama. Však jo, však pojďme, no tak si dáme ještě bosáka.
Tak, dámy a pánové, omlouvám se za menší střih, ale prostě se mi to začalo kousat, tak jsem to musel restartovat. A tady máme kapu, který ho ideálně, tyjo, kdybych se dobře trefil šípem rotů, tak ho myslím, že takhle zajebeme. Prostě, jako u kapy je běžný, že za prvý tady ty mouchy nemají co dělat, ale dobře, já to nějakým způsobem zmáknu. Ale je u něj běžný, že prostě v životě nebudeme schopni nějakým způsobem zranit jinak, než něčím dělej nabíto kano. To nevím, jestli jsem řekl kano, když na místo keno, ale okej. No, prostě mnohem snadněji zraníme nějak na dálku. Dělej, vybouchni, hajzle. Tak, další. Tady další parchan. Potřebujeme odvahu. Tak, máme šíp, ale to není zrovna to, co teď chci použít. Jako, použiju ho. Určitě jo. Ale, tref se, prosím, tref se. Hej, tady ta hrana prostě... Kurva. Hej, tyjo, kolik tady je všude. Tak, tady hajzl se objevil, protože mě kapa minul. Dobrý, kde je teď? A, tady tě mám, hajzle. Tak, pojď. A jen pojď. A já jsem si myslel, že budeš utíkat. Já jsem si to hned myslel. Ta moucha jinak spadla pod texturu, pokud jsem dobře viděl tady. No, to je docela zajímavý. Hej, co tady vybukuje všude zase. Kapo, uklidni se. Je v pohodě. Bez obav, jenom tě sundám, protože prostě já to tady z nějakého důvodu se snažím vyčistit. Namísto toho, abych se vydal někam, kde to prostě bych měl vlastně začít nějakým způsobem řešit. No což. Tady ti parchanti vzadu, tak jeden, druhej, tak co to? Jebnutá moucha, já ty mouchy tak nesnáším, to prostě nejde trefit ani za hovno. Něco příšernýho, pojď, tak. Kde je kapa? Kde pak ho máme, sráče? Kam zmizel? A, tady je. Vydrž, kamaráde. Tak, tady máš bombu. Ten si mohl myslet, že uteče, no, jak jinak. Dobrý, jedna moucha dole. Už se blížíme, už to bude. Tak. No, bych si prosil. Co tam vzadu? Dobrý. O, můj titondo, to zase byl porod, normálně. Ne, že bych chcípal, ale ta hra je tak neoptimalizovaná. Ale jo, no, budíš, já myslím, že je OK, že jsme to tady trošičku vyčistili. Já nevím, jestli jsem něco získal, nevypadá to tak, no, prostě jsem to vyčistil. Možná nějaký zkušenosti, nebo karmu, jo, 365 karmy. Co vezmem? Vezmeme buď dvě bomby, což mi docela sedí upřímně, protože mě věčně docházejí, anebo více šípů, ale na to nemám karmu a taky by mi to sedělo, protože mi věčně docházejí. Jo, odrážení s tím, že získám odvahu, no, tak já, jelikož neumím furt nic odrážet, tak je mi líto. Možná se to jednou naučím a párkrát se mi to povedlo v průběhu, ale já nemám jediné tušení, jak to do prdele dělám, takže je mi líto. Tak, fakt tady nic není. Jedna jediná věc, vůbec nic. To je v prdeli, vole, no nic, no, tak jdeme prostě zpátky, zase tady po schodech nahoru, nic nevidím. Jo, dobrý. A vydáme se teda na tu hlavní dějovou linku, protože jinak jako to v životě nedohrajem s takovou, kdybych tady lozil do každé budovy a... Ale malé dítě. A je pryč, hm. To je mi podobný, vole. Kamkoliv vejdu, s tama všichni utečou. No, to se prostě děje, no. Tak, jak jsme daleko? Pomozte Toshimu. Jinak Toshiho jsme potkali hned na začátku hry, pokud si náhodou nespomínáte, a byl to právě ten cápek, co vyvolal pana Výhonka, tam je truhla. Já to bych mohl vyčistit. Když je tam truhla a já ji vidím, tak pojď, myslím, že nebude tak špatný nápad, pojď ježiši s tou myší, ty ďáblovo monstrum. Nebude tak špatný nápad tam prostě vběhnout. Rychle to vybrát a
Uvidíme, co nás tam čeká. Maska. Co to je, maska prasete? Zajurova maska, jaj, to je toho. To je děrová maska. To mě poser. Tak, tady taky něco je. Sud. OK. O, ovoce. Žerte, hovada. Večeře. Nebo snídaně, nebo co chcete, co na tom záleží. Tak. Zpátky k věci teda. Tady se skočím. Doufám, že nechcípnu, dobrý. Tady je to nějak hnusně zamořený, takže se tomu vyhnu. Samozřejmě, jak jinak, ale nazbíral jsem nějaké krystaly někde. To je cool. Tak a... Tady má to nepůjde, to je špatná cesta, ale tady to někam vede. No, kdo ví kam. My potřebujeme jít tudy, pokud vím. Tady by měl být, tady jsou ty kameny, ale já věřím, že to přeskočím bez kamenů. O, kurva fix. Ten proud ještě stáhl. OK, no, tak jsem to posral. Stává se. Ono na tom až tak moc nesejde, protože tady pořád, jo, tady je pořád ta správná cesta, no. Tady musíme použít tu jeho masku. A ono se nám vlastně otevře tady tenhle průchod teď. Tak, průchod otevřen. Jinak tady jsou nějaké další věci, tady je brána. Já nevím, co to je do prdele. Možná bych tam měl jít, protože děda říkal, že bych se měl dobře připravit a vzhledem k tomu, že Adira mi fakt jako trhala prdel, tak si říkám, že no, možná má děda pravdu, možná na tom nejsem tak dobře. Tak co tady, šéfe? Tady nic neudělám. Ukaž, bomba. O, ne. Počkej, co když? Takhle by to šlo, ne? Ne. Ale dobrý pokus. No nic no, tak asi jdeme prostě po té hlavní cestě, omlouvám se, že tady zabíhám pořád, jo, doleva, doprava, doprostřed, dozadu. Ale víte jak, prostě tuhle hru asi dlouho ještě hrát potom nebudu, tak se chci trošku podívat. Nicméně, tady někde, to určitě už stejně zabalíme, protože a jelikož, nevím teda jak dlouho už natáčím ve skutečnosti, o, jak je tady všechno zasněžený, to je pěkný, to se mi líbí, Vánoce jsou tady. No, někde to určitě bude muset zapíchnout, protože, jak jsem řekl, nevím jak dlouho už natáčím, nevím jak dlouhá ta epizodka bude, ale vím, že ta předešlá byla docela delší, takže dneska bych to fakt chtěl zachovat na nějakým trošku lepším čase, ale nicméně pořád tady chci udělat aspoň nějaký progres, ať to opravdu není zase jenom jako souboj s bossem, nějaké blbosti a čus. Tak ty vole, já nemám jediné tušení kam jdu. To je tady ta vánice normálně. Pěkný. Doufám, že tady nebudu bojovat proti Toshimu hned ze startu, to doufám, že opravdu ne. Ty vole, tady jsou ty kytky. No, dámy a pánové, já myslím, že bude ideální čas to tady pro dnešek zabalit, protože co mě tam čeká, no, to možná teď vědět nechci, takže já tady pěkně, to je krásný pohled. Skoro jako pro bohy, ale ne, ani zdaleka. Nicméně, dámy a pánové, já vám velmi děkuji za vaše sledování, pokud jste epizodku dokoukali až sem do konce. Omlouvám se, pokud byla příliš krátká nebo příliš dlouhá, ale bohužel nedokážu teď v tuto chvíli vyčíst, jak dlouhá vlastně je. Každopádně budu rád, když budete zanechávat ty lajky a komentáře a samozřejmě nezapomeňte odebírat tento videoherní kanál. Jako vždycky v popisku pod videem najdete odkazy na různé platformy, na kterých fungují, takže tam neváhejte hodit očkem. A jo. Prozatím se držte a uvidíme se zase u dalších Cute Souls.